Zdar, tady Staroida, asi vítám u dalšího videa, nevím, jestli vůbec dotočím. Tady jenom než vyjedu, tak točím první scénku, protože po cestě asi nic točit nebudu, protože úplně nemám náladu a zároveň teda brutálně sníží, taky mokrý sníh, kdo ví, jaká bude silnice, takže pojedu radši opatrně. Tak já nevím, o čem bude tohle video vůbec, tak v titulku to pak asi poznáte, ale já ještě furt nevím, jo, jestli o tom, proč mám rád zimu, nebo něco o ženských, jsem totiž chtěl něco točit. Tak, uvidíme. Tak už nebudu zdržovat. Zatím čau. Jedu 30, no, ale to se dá snad je trošku rychlejc, ne? Mazec, no. Úplně mě to vede k tomu tématu, proč mám rád zimu, no. Tohle je jeden z těch důvodů. Já zase tak dlouho neřídím, jakoby, jo. Jsem dlouho neřídil, nechtěl jsem mít auto vůbec. Ale pak s tím stěhováním a prací a dojížděním prostě jiná šance, než autem jezdit není. Tak jsem zjistil ten další důvod, proč nemít rád zimu, no. Tyhle ty opruzy pak na silnici, no. Ale co, když jde člověk opatrně, je to aspoň takový zajímavý pohled, no. Sice bych mohl mluvit o tom, proč mám zimu rád, ale vlastně mě napadá ta věc, ta jedna, ta nejzásadnější, proč mám tu zimu rád. To je právě, jak pak je všude bílo, no. Jak se říká, jo, že ten bílej sníh, že je takový jakoby pure, čistý, že zakryje všechnu tu špínu a tak. Když se člověk podívá ráno na zasněženou zahradu a tak to je fakt super, no. Ale to neplatí pro ty silnice, které už jsou, wow, pěkně hnědý. Já nemám žádný trénink v těch smykách, jak se dá koupit, že si koupíte nějaký kurz a učení se smykama, to dělá máma třeba. To já nemám, ale mám dobrou školu v tom, že když jsem byl ještě mladší, jo, tak jsme nějak kumpánili prostě s klukama, s nějakýma tuningářema. A tam byl jeden týpek, Franta, který prostě byl úplně blázen, prostě takhle do tuningu a tak. A takhle jsme někam jeli, prostě někam na vejle. A prostě bylo časy nasněžený a on byl úplně hříčnej, on byl úplně nadšený. Jak prostě je to super, byl všude takový ten jenom uježděný sníh, nikde to nebyl rozsolený. A on začal brutálně driftovat, že jo, takže prostě já nevím, jo, já se obecně v autech jako nebojím, jo, že důvěřuju těm lidem, jo, ale tohle fakt bylo hustý, no, jako normálně po silnicích, kde teda moc auta nejezdí, ale prostě ten to vyjel prostě 90, že jo, najížděl do smyku prostě do zatáček, no, tak jsem pochopil, jak funguje ta fyzika auta na sněhu, no, tehdy, to je jak loď, jo, nebo tak, že prostě zabrzdíš a už se kloužeš, no, takže to je pozadu, to je celé, když člověk chodí venku pěšky a klouže se třeba z kopce, tak taky samozřejmě zásadní drobně nezatáčet, pokládat celou nohu jakoby na zem, aby se člověk neklouzal. A tak. No, tak to zase šmiknu a uvidím, co bude nějaký další záběr. Tak zatím. Taky kravina jít pomalu do kopce, ty vole, jsem chtěl zastavit a už to nevěděl. Jako ono se dá jezdit rychle, nebo ne rychle, no. Rychlejc. Ale tady týpek přede mnou jede do kopce, ty vole, ani ne 30. To kdyby
kdyby jel ještě pomalejc, tak se zastavíme a sklouznem dolů, že jo, to je potřeba trošku jakoby jet rychlejc v těch chvíli. A hlavně se dá jet rychlejc, když jede člověk po rovince, že jo, a pak se blíží zatáčka, tak pustím plyn, nebudu brzdit. A pak takovýhle šnek prostě nutí ty za ním, co chtějí jet aspoň o 10 km rychlejc, aby ho předjeli, no, tak teď pojedem kolik, 40. Nebudu předjíždět, něco debil, no, a zase to přepnu na venkovní výhled. Ej, to je nuda, ty vole. Ale jo, tak aspoň je to bezpečný, no. Já bych jel trochu rychlejc, no. Ale teď kopečka. Jo, ty tady předíš zatáčce, vole, tak ty seš nejlepší. Ty seš frajer teda. Teď to říkám. Proto je důležitější, když chcete jet opatrně, jak jet aspoň rozumějíc, rychlejc, aby ty lidi za váma, který jsou tak nervózní, tak aby prostě jste nenutili vás předjíždět, no? Vidíš, a už to zrychlil týpek přede mnou, když viděl to předjížděče. Pochopil, že se to dá asi, no. Ale, tak co ještě k té zimě? Proč nemám rád zimu? Protože kvůli tomu oblíkání, že jo? Člověk chce jít ven a musí se celý prostě nabalit, je to strašný poprus. A pak je hned všechno mokrý. Totální rozdíl proti létu, že jo? Kdy vlezeš do kraťasu, do trička a seš venku, už je boss. Jo, to i ty, co chodí úplně bosy, tak v zimě třeba taky chodí, no, bosy, ale spíš ne, už pak, jo. A tohle mě speciálně štve, tohle oblíkání, třeba u zimních sportů, já nemám rád prostě ani zimní sporty. Samozřejmě, že zima je super, že se dá dělat ty sporty, co se má dělat nedají, lyžovat, bruslit, hokej hrát a tak. Ale já jsem hokej nikdy nehrál, ani nekoukám. Lyžovat umím, jo, docela dobře, ale prostě mě to ze začátku mi to nevadilo, když jsem byl mladší, ale časem prostě jsem zjistil, jaký to je poprus, když to chce jít si zaližovat a musí někam dojet, když teda nebydlí rovnou pod cestovkou nebo pod nějakým dobrým kopcem, tak musí sednout na auto, jet tam, mít liže, buď svoje, nebo se teda učit. Teď být celý nabalený prostě v tom oblečení, nepohodlný. Ještě, protože sněží, tak brejle, že jo, se zamlžujou, je to prostě strašně poprus. A pak jedeš, zaplatíš si drahou permici prostě na vlek, jedeš teda nahoru, promrzneš a pak si to sjedeš, protože jsem jezdil docela rychle, jako by mě nebavilo jezdit pomalu, tak si to sjedeš a jsi dole a zase to celý prostě absolvuješ nahoru. Pak si tam musíš dát nějaký prostě brusný pár v rohlíku nebo něco. No nemusíš mít tak polívku dobře, nebo se má najít, záleží kde, no máš svačinu. Ale prostě to je strašně moc energie za... Co? Kam jedeš? To asi nebaví. Prostě strašně moc energie za to, aby se člověk chviličku zaližoval. No. Hele, teď se to trošku uvolnilo, tak já zase pojedu. Dajme. Je to už jsi pojď přede mnou a je to, jsme zachráněni. To není, aha. Tak nic. Tak je to tady. Sjezd do Jablonýho. A zaseklý kamion v kopci, no. Ty vole. Tak to jsem zdravej. To bude dlouhý video. Ještě, že nahrám na tenhle nový telefon, čili horší zvuk, ale je tam spousta místa a můžem z toho udělat hodinový video. Kdyby tady byl dobrý signál a byl bych jak Pavel Novák z Tigur, tak zapnu stream asi. Já nevím, ty vole, že bych to zkusil? Tak jo, už se to prošťouchlo, tak zase jdem. Tam teda přede mnou nějaký náklad, jak s tím, s, pří,
přívěsem. Nebo co to je? Tak uvidíme. Hustý. Ještě jsem přemýšlel o věcech, co mám rád na zimě. Ale spíš mě napadá už ty, co mám rád, ale ještě zmiňujeme, samozřejmě je pak na houby taková ta polozima, kdy je prostě všude jen ta kejda na silnicích, ve městě hlavně, prostě hnědý, že jo, rozšlapaný sníh, rozsolený. Humáč. Ale tak to znáte všichni. Což mě právě přivádí k tomu, co mám rád, jo, na zimě. Mám rád takový ty momenty, třeba ráno, jo, to třeba po kalbě, to je to takovýhle příběh, jo, po nějaký kalbě a ráno člověk prostě vyleze ven dopoledne. Ještě takový, jakoby, v takovým rauši trošku, jakoby zmatlanej, nevyspalej. A teď je prostě minus 15. Úplně modrá obloha, všude ten krásně bílej sníh čerstvý. Úplně mrazivý vzduch, ale je úplně čisto. Tak to je fakt plná romantika, no. Což mě připomíná film Ledová bouře, nevím, jestli znáte. To je jako alternativnější, ale hraje tam ten... Eliach Wood, myslím. Ještě úplně jako prcek. No, prcek ne. A tam hraje, nevím, jestli on hraje tohohle nebo někoho jiného, nebo jestli vůbec tam hraje tenhle, nevím. Ale tam týpek, který právě strašně má rád zimu a mráz, kvůli tomu, že on je prostě posedlej jako na čistotu, jo. Že prostě má fobii z různých bakterií a tak. A právě má rád, když je zima a mráz, protože prostě jakmile je po 4 stupně, teda minus 4, nebo kolik, tak prostě úplně se přestanou hýbat všechny ty bakterie a ten vzduch je jakoby čistý. Jo, a to mám pak strašně rád. A z tohohle filmu já třeba vím to, nebo taková tam myšlenka, jo, že on úplně nesnášel, že jo, chodit třeba na záchod ve škole, protože prostě, když jdete na záchod, i třeba po někom po sobě a cítíte ten smrad nějaký, tak to jsou jakoby částečky těch výkalů, že jo, co vám jdou prostě do nosu, jo, když se takhle představíte, takhle to funguje, že jo. Tak z toho on je úplně největší, jako fobie, a tehdy mi to takhle došlo, že to funguje, no, tak prostě. Takových věcí člověk čuchá, leze do něj mrtě, že jo, a zrovna, jakoby, ty lidský exkrementy, když člověk není nějaký nemocný, tak to není zase tak nic jako drsnýho proti jiným věcem, toxickým třeba, nebo tak, jo, smog. No, ale tak, prostě. No a pak je zima dobrá pro děti, že jo. Tě to baví, takže to si snad jakoby užiju o to víc. Že jo. Sáňkování, těm stačí malý kopec, ježdění na sáňkách, prcek nikdy nejezděl v kočárku, takže v zimě se aspoň povozí. No, prcko je oba. Jo, a sněhuláky stavět a koulovačky a bunkry stavět a tak. To já jsem nikdy moc nestavěl, ale když bude velká zahrada, tak to bych to rozjel, aby si to prcek taky užil tohle, nějaký iglučka a tak, no. Nebo udělat hromadu sněhu, poletí vodou, aby zmrzla, pak si tam udělat nějaký bunkr vevnitř a tak. To jsou ty dobrý věci, no. Tak jedem dál. Nákladáček, přijdem 50. Já jsem si říkal, jak bych to asi ukončil, protože už jsem řekl všechno a napadla mě ještě jedna věc. Taková hluboká, proč teda tu zimu mám rád. Nebo proč mám rád tuhle tu situaci třeba, když je takhle zasněží, no a ten kolaps na silnicích a tak. Protože já mám rád, když prostě, nebo rád, mám před tím respekt a úctu jakoby k přírodě, když dokáže prostě udělat takovýhle bugr. Když prostě dokáže takhle skolabovat civilizaci, dá se říct. Já si pamatuju scénku, což nebylo v zimě, ale někdy v létě v Praze. Myslím, že po Praze a najednou se spustil brutální bouřka s brutálníma kroupama, prostě takovej tam. A já jsem stihnul jenom zaběhnout někde, to bylo tam u Hlaváku, tak tam někde na parkovištěce pod tu magistrálou. Tak jsem tam stála ještě nějaká jedna ženská, tam stála se mnou, že to taky chytlo. A úplně jsem byl nadšenej z toho, jakoby z toho řádění té přírody. Prostě úplně, já nevím, jako to byl nějaký jako podvědomí, jo, to já nevím, že bych byl takovýhle sadista, já bych jako chtěl týrat lidstvo, jo, a já nevím, tsunami a zemětřesení, co jsou samozřejmě hrozný věci. Ale prostě mě štve, jak jsou lidi obecně, lidstvo jako pyšný nad tou přírodou a nad zvířatama a i nad
rostlinama a půdou hlavně a tak. Že mám rád, když to ta planeta takhle připomene, no. A to dokáže i v té zimě, no. A to je rozhodno taky mirumlouvný, no. Není to prostě nějaký zničující, ale je to něco, co zkomplikuje. To je možná ten nejlepší způsob, že to zkomplikuje dopravu, jo. Lidi přitom asi úplně neumírají, naštěstí. Ale přijedou pozdě do práce, mají se na co vymluvit. A tak, no. Jsem si dal bonbon totiž. Zátvorovej. Tak jo, víc k té zimě asi neřeknu, ještě pak je to točnu, až dojedu, že jsem byl bezpečně a to bude pro dnešek pak stačit. Tak zatím. Tak jo, tak jsem tady. Já si bresím, že celý den, tak po cestě z práce to bude pěkná to... uklízečka. Mačkaný vlasy z čepice, no jo, no. Takže doufám, že se vám video líbilo. Nevím, kolik úsilí jsem dal nakonec do editu. To víte, jo, já mám teďka totiž v merku novýho youtubera, díky Proforovi, Esiho, daily vlogera. Moc se mi líbí, jak to dělá, tak jsem se nechal třeba trošku inspirovat, nevím, ještě. Tak jo, tak pokud jste taky někdy na cestách a taky vám tam sněží, tak ať dorazíte v pohodě. A pokud se vám to líbilo, hoďte like. Napište do komentáře, jak máte rádi zimu. A uvidíme se u dalšího videa. Čau.